Což znamená, že čekáme pouze na tebe, Rukane. Tak, výborně. Já jsem přišel hostesky, to znamená, že budu mávat hadrem sám. A pozveme sem Ludu Jedličku se startovním číslem 41. Lodě je starý řezník, pankáč a kupec věme o sobě. Ludo, zavřej to. Já si tady zatím rozmotám hadrem. Ostrava, say your prayers, stop. Oh, my God, I'm gonna get it. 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 Oh, my God, I'm
Rakušan, Litvy, startovní číslo 6 a typicky litevská barevná motorka. Jdeme ho, pustíme ho, ať si to zahřeje. Pojď, Horvat! Jasně, porotáku, bude za chviličku připravena. Je to důležitá věc. Vy, co vidíte tyhle litevské jezdce, všichni si všimněte, jak jsou ty motorky.